Porterhouse T-Bone Filet Mignon. Jaké je tajemství chutného stejku? Zeptejte se řezníka. Hovězí, jehněčí a kuřecí maso. Jak se z nich dělají dokonalé plátky? Zeptejte se řezníka. Grilované, pečené, vařené. Kolik masa, kolik receptů? Zeptejte se řezníka. Jestli je něco, co byste chtěli vědět, zeptejte se řezníka. Na TV Paprika.